Kdo víc si vědí a Kdo já víc si začínám vědí a já nahrávat. začínám nahrávat. Tak jo. Tak jo. Můj server je very hard. Server je very hard. A hard dohromady. A hard dohromady. Takže je potřeba všude Takže osvícovat. Je potřeba všude osvícovat. Že jo, Julie? Jo, Julie. Hele, máme tady chleba. Máme tady chleba. Tak, jsi si vem. Máme chleba. Máme chleba. Jmenuje se na. Jmenuje se na. Si vtipne. Tak jo. Vem si chleba, je ubedný. Vem si chleba, je ubedný. No počkej, já mám nějaký chleba. A jen si ho vem. Nemám. Si ho vem. Tady je velký Nemám. Hlad. Tady je velký hlad. Ovoce. No a jdeme kam? No. To máš no. To tady. Mám to tady hezký, že jo? Mám to tady hezký, že jo? No, to jsem stavěl sám. Jsem stavěl sám. Tady mám svůj domeček. Tady mám svůj domeček. A jdem se podívat na spawn, pojď. To tam asi uvidíme, že? No, tam je, uvidíme krásný spawn, pojď. Krásný spawn. No, tak to teď na schvál. Máš strach? Spadnu. Máš strach? Nespadneš, neboj. Nespadneš, neboj. Jen malinko, ať. Vážení, já se občas budu jako u Macka lagovat, nebo možná laguju? Jako laguju se hlasem? Možná laguju? Laguju se hlasem? No, vůbec ne. Dobrý. Mně, že se to vrací, že jo? Takže mě, já budu mít na svém videu... Takže já budu mít na svém videu... Takový dost zvuky, s tím nic moc neudělám. Tak. No, to asi ne, no. Si budu muset... Takhle by to mohlo být dobrý. Takhle by to mohlo... No. Já budu muset no, mluvit asi. Já budu muset mluvit asi. Mluv jak mluv, ne. No jo, já chci mluvit jo, normálně, chci ale... Normálně, ale... Když to nejde, tak jak mám nejde, mluvit. Tak jak mám mluvit. Abych se neslyšel. Stojím na schodech. Stojím na schodech. Tak pojď se podívat z téhle strany. Pojď se podívat z téhle strany. Ano, už je v důli. Ano, už je v důli. Co tam děláš? Tady máme pekelníku v oheň. Pekelníku v oheň. No to máš super. No a chybí mi tady kostka. Chybí mi tady kostka. Tak ji tam dej, ne? Už jsem ji tam dal. Máš problém? Už jsem ji tam dal. No jaký problém? Žádný problém. Problém. Já nemít problém. Vy mít problém. Jasně. Hezký, to jsem vymyšlel. Hezký, to jsem vymyšlel. A, no, tak to dík. A čau, tady, čau. Tady. Nazdár, ahoj Adame, nazdár, děkuju ahoj za pochvalu. Děkuju za pochvalu. Samozřejmě, že dobří lidi, kteří to myslí vážně, si sem jednou budu moct zahrát. Jednou budu moct zahrát. To není mapa, bohužel. To je server. No tak napsala si, že jsi na serveru na návštěvě, že jo. Nazdávaj, Majka Fáku. Majka Fáku. Ne, to je... Ne, to je... Ser. To je server. No, ale jsem to zapomněl napsat ještě písmenko. Už to vidím, tu chybu. Počkej, tak já to jdu poupravit, jo, já si tady pouznu nahrávání.